Ahoj, ahoj, dámy a páni, budete vítáni a všechny vás tady pořádně přivítávám při dalším díle cesty do Farlands ještě dál. A už ani nevím, jak jsem to říkal, dámy a páni, ale to je snad nejspíš i jedno. Už jsem tady docela dlouho zase nebyl, zase měsíc jsem tady relativně se nezastavil a to z důvodu, že jsem byl nemocný. Doufám, že vás to nikoho neodradilo, ať už na YouTube nebo tady, takhle na streamu. A co se věcí týče, tak dneska je to 289. díl, takže doufám, že se můžeme na to vrhnout a že můžeme pořádně takhle cestovat. Takže pojďme se na to vrhnout, dámy a páni. Inventář a takovýhle kravinky jsem si snad vypnul, nevím už, jak jsme tady vůbec ani začínali a tak, ale inventář ještě jednou si pro jistotu zkontroluji, mám ho vyplay. Jak to vypadá, tak dokonce i všechen rošťák mám připravený, takže pojďme se na to vrhnout. Pojďme, doufám, že cesta dneska proběhne nějak tak v klidu, že tady nebude nějak moc ataků a takových různých kravinek. Prasátek je tady dost, ať žádná nepotřebuju, takže snad to pojede pořádně. Takže jezdíme. Vidíte všichni vítáni a snad se nám pořádně takhle dnešní cesta zase povede a děkuju všem za přání krásných cest, ať už Kefej, anebo i někomu jinému, kdo tady případně přál, nevím už, kdo to byl, ale určitě to ještě někdo byl. Takže vítejte všichni a pojďme na to. Pěknou cestěnku přejánku a samozřejmě strafím YouTube a YouTube strafí tebe, Bajde. Ahoj, ahoj, rád vás zase vidím všechny dámy a páni takhle na cestě a i celkově, kdo se teď dorazili, Korn, tebe vidím moc rád takhle po takový dlouhý době zase a ahoj, ahoj, jaký mám rád žánr hudby, většinou takový hodnej nějaký. Ať už je to cokoliv, tak hlavně když je to něco hodnýho, když to není nic hodnýho, tak se mi to většinou moc nelíbí. Každopádně dámy a páni, ještě když už jsme takhle u toho, tak já jsem zjistil jednu záležitost. Nejspíš to bude trošičku takový spoiler pro další nějaký tip, pro další nějaký tipy, jak daleko už jsme, ale tak já rád takhle dávám občas spoilery. A tenhle ten spoiler bude takový, že cesta je 10x, regulérně 10x větší jak Triton. Nebo jakože velikost cesty, jakože saveu, je 10x větší jak velikost Tritonu. To znamená nějakých 30 giga. Triton má 3,4 tuším. To je naprosto nejhorší zjištění, jaký jsem mohl zjistit. Protože vemte si, že nevím, kam to budu dávat. Já nemám za stolik místa na disku a bude to dost zajímavý. Děkuju moc, Tony, za přání průjmový cesty, i když se obávám, že nebyl bych moc rád, bych za cesty měl průjem, protože bychom tu cestu museli asi nějakým způsobem trošičku odložit. A to by asi nebylo úplně ideální. Se dřevem jsme na tom dobře, takže můžeme jít i dál. Je skvělý, že si mě pamatuješ, ale Korn, kdo by si tě nepamatoval, prosím tebe. Já si tady pamatuju většinu z vás. Akorát třeba kolikrát jsem spoďár a vzpomenu si, že nevím, jestli je někdo holka nebo kluk. A takhle, ale jinak většinou vím. Takhle aspoň ty niky, se kterými se tady docela často takhle nějak schlídávám. To se neboj, nebo aspoň se kterými jsem se tady schlídával. A neboj se, skvěle, budu si dávat pozor, doufám teda aspoň. Budu se snažit si dávat pozor, jestli se to povede, to už nevím. Jinak pro dnešek máš přísně zakázáno padat při čtení mého komentáře. Fakt bajde, tak OK, budu se snažit, abych nespadnul při čtení tvýho komentáře, ač teda jsem se teď zaseknul třeba o listí, ale to snad nebude zas takový problém, to snad nebude zas nějaká věc, která se tady bude stávat často a snad mě to nebude ani bolet, že? Takže to snad bude. Tak povídej, jsem holka nebo kluk? Čověče, Karlo, si... Já bych řekl, že zrovna u tebe na to budu potřebovat asi nějakou nápovědu 50 na 50. Když je pravda, že nápověda 50 na 50 na to, jestli jsi holka nebo kluk, by asi byla trošičku OP, no ale... Tak schválně, 50 na 50, Karlo, si. Co myslíš? Jsem zvědavý docela, která možnost odpadne. Mě jedno, mě klidně říkej v mužském rodě, jasný Korn, tak neboj se, tebe si zrovna pamatuju. Ale nevím, párkrát se mi tady zobrazí nějaký lidi, u kterých nevím. Třeba u Limeťáka jsem měl strašně dlouho problém, ale ten tady stejně rošťák není, takže toho nebudu asi moc zmiňovat. Můžu ti říct 100%, že je to chlapisko. O, dobře, tak jo, tak děkuju za info, skvěj, teďko už si to určitě budu pamatovat, už si ho snad nikdy nespletu. To myslíš, mě zajímá, co myslíš ty? Jo, takhle, jak jako co myslíš? No tak to víš, Karlosi, to víš, jako ono těžko takhle vymýšlet nějakou kopičinu, že jo, když potom bych takhle to řekl, že rovnou vím, já radši řeknu, že nevím a bude to, budu spokojenější.
Jsme rádi, je Redstone Mir kluk nebo holka? Redstone Mir? Redstone Mir je můj druhý účet, takže to nebude asi nic. Takže tak. Ahoj, ahoj tebe, Rašelíne, budiš vítána, děkuji za přání šťastné cesty, doufám, že bude, protože je to po dlouhý době zase jedna cesta. Už asi 3 týdny jsem tady nebyl teďko, zase úplně zlý to bylo normálně, úplně jsem nebyl rád, jako popravdě poslední týden nebo dva už jsem se zase strašně začínal těšit. Teďko, co jsme takhle se nějak zdoudili, kdy to bylo? Nějak v neděli, nebo kdy jsme to byli někde za venem? Tak úplně jsme se takhle bavili o věcech a tak a úplně jsem se začal zase těšit, až se tady uvidíme. Protože jsem věděl, že teďko tenhle ten týden na to budu mít nějak tak času, aspoň trochu. A že aspoň snad nebudu nemocnej, jakože nerad bych byl nemocnej, jakože radši to tady pořádně zaklepávám a tak, ale no uvidíme, jeden nikdy neví. No ale rád bych tady zase nějakou dobu aspoň pobyl, jakože nerad bych, abych zase takhle vypadnul na měsíc nebo nějak dlouho. Takovýmhle způsobem do těch Wardlands jako dojdeme za hodně dlouho a bude se to dost protahovat, což se mi moc nelíbí. Přece jenom člověk měl plány nějaký a jak má takovýmhle způsobem potom fungovat. Já i kdybych nesouhlasila, tak mě stejně většinou oslovuje jako muže. To je pravda, Bajde, to je pravda. Ale tak ty jsi zase OP, že jo, takže ty se taky za stolik nemůžeš asi úplně počítat. Ahoj, Kizuzi, budíš vítána, no rád tě vidím taky po takové době. Ahoj, ahoj, jak pak ty máš dneska, jak pak se ti vede? Doufám, že zcela dobře a že můžeme pořádně takhle cestovat společně, že jsi přišla akorát na cestu. Takže víte, jak pak se ti vede, jaký pak byly Velikonoce, dáma páni, kdo jste mi to ještě neříkali. Povídejte, rok a 4 měsíce, krásný kon, gratuluju. Gratuluju ke krásnému výročí roku a 4 měsíců, už je skoro rok a půl, neuvěřitelné. No směre, nevím, jestli ti to už psal, ale asi jsem se konečně dočkal a moje ubohé prosby byly vyslyšeny, prosím tebe. Elisa má 3. listopadu koncert v Paříži. Vážně? Tak to jo, to je geniální, jak uvidíme, teoreticky by to vyjít mohlo. Držím ti palce. Držím ti palce, že ale nepsal jsi mi to ještě, nebo já jsem to minimálně nečet nikde, ale vím, jak jsi stěžoval, že vždycky jenom takhle někde v Arábii nebo takhle, tak držím ti palce, ať sám dostaneš. Musím říct, že Twitch je lepší než YouTube, protože se neseká. Tak to souhlasím, no i když teda občas se mi to tady popravdě nějak trošičku seká, jakože není to úplně ideální. Jakože řekl bych, že by bylo možná trochu lepší, kdybych měl větší stabilitu takhle, co se frameů týče, no ale tak hold věci. Hold bych řekl, že můžu být rád, že aspoň takhle to nějak tak jezdí. Jinak jsem četla, že seš s Kudlem jedna osoba, takže chceš mi říct, že už jsme zase 3 v 1? No nejsem si jistý, Bajde, nejsem si jistý, jakože s Kudlem to občas je takový nějaký pochybný a občas bych věřil tomu, že nějak tak jakože polo jedna osoba jsme aspoň, jakože půl na půl, protože takových náhod, co vždycky tam vymýšlíme na těch QSkách, tak to není ani pěkný, ale řekl bych, že to nebude zas tak strašný, že to bude docela v pohodě. Přeji nesmrtelnou cestu a mějte se, krásně se vyspinkej, pokud se už nevidíme, Tetris, příjemnou zábavu přeju, ať se ti daří a papa, ahoj, ahoj, a děkuji, že jsi zastavila, rád jsem tě viděl zase, teda spíš chat, ale no, to je jedno, dejme tomu tak nějak, ahoj, ahoj. Velikonec je úžasné, kýbl vody do postele a pořádný výprask, a co jako kýbl vody do postele? Jakože, neříkej mi, že tebe zmáčeli, to by bylo docela strašný. Doufám, že naopak. Takže jsme 2,5 v 1? Jasně, Majde, 2,5 chlapa přece. To je zcela jasný. Nejsem si teda jistý, jestli je to úplně nejlepší věc, na kterou jsme mohli narazit, být 2,5 chlapa, ale no, tak asi tomu tak už bude, no. Zní to moc hodně, Majde, zní to moc hodně. Vidíte to, aspoň, že mi to neubralo žádný srdíčko. To je to začátečnický štěstí. A dvojtečka O vám všem, dáma páni. Dvojtečka O vám všem, parkouristou. No, parkouristuju tady, ale je to takový, no já nevím, není to zrovna úplně nejparkourovatovatější? Něco takového. Není to úplně ideální, docela si tady o tu zem šituju, ale vypadá to, že ještě něco malinka to si pamatuju. Ahoj, Rašelíne, já už jsem tě zdravil, ale víte, ještě jednou, jak pak ses měl teda nám pověs, ještě jednou,
Jak pak to jde? Dobře, dobře. Tak jo, Bajde, dobře, dobře. Jsem rád, že jsi s tím spokojená a že s tím počítáš. No, kdybych mohl jet na ten koncert do Libanonu, tak bych byl asi nejšťastnější člověk na světě, to chápu. Splnily by se mi moje dva sny, ale zatím se budu muset spokojit s Paříží. Jasně, jasně. Tak lepší jak nic, jo. Lepší jak nic a aspoň jedna věc ti takhle ubyde ze seznámku, takže si myslím, že můžeš být velmi, velmi rád. Já bych teda aspoň byl, kdyby takováhle záležitost se povedla. Každopádně, dámy a páni, teďko když jsme tady, tak mi povězte, víte někdo něco o tom, jak to bude s tím Minecon? Protože Forge mě tady nějak bombardoval tím, že už se z hodně mnoha zdrojů slyšel o Anglii. A já jsem nikde nenašel žádný oficiální ani neoficiální informace o tom, že by to tam mělo být. Neměli byste někdo nějaký potvrzující nebo vyvracející informace? Protože já fakt oficiálně ještě nic neslyšel a ani neoficiálně jsem neviděl žádný takovýhle záležitosti. A dosti by mě to zajímalo, nebudu říkat, že ne. Anglie, really? No, nevím, těžko říct, Galakte, těžko říct, je to jenom zcela neoficiálně, slyšel jsem to pouze od Forži, který mi říkal, že to slyšel ze spousty zdrojů, já jsem to potom hledal a nikde jsem to nenašel, takže mně se to moc nezdá popravdě, ale těžko říct, že jo, zase záleží, kde to ty zdroje získali, no. Takže je to takový to typický, jedna babka povídala, že její manžel slyšel. Asi takhle. Jo, ale tak. Dobrý, zrovna jsem si odskočil. Ach, tak, Rašelíne, tak v tom případě vítej naspět. Ahoj. Ještě jedna věc, máme to na hard, dobrý. Ještě jsem se chtěl právě takhle ujistit, aby jsme tady nebyli někde na nějaký peaceful nebo na nějakou takovouhle hovadinku, ať můžeme jezdit. Minecon, ano, Zuzi, ano, Minecon. Ještě nevíme ani kdy bude a tak, ale zkrátka, aby jsme měli už nějaký informace o tom, protože minimálně i kdyby jsme to měli jenom sledovat, že jo, tak si myslím, že zase bychom si to tadyhle pustili aspoň na ten stream, ať víme nějaký novinky ze světa Minecraftu a tak. Protože zajímavosti tam určitě budou nějaký. Zapomněla jsem napsat, že mám sešitý palec. Prosím tebe, Tony, sešitý palec? Ale mě se tenhle je jednička. Print screen, tak jo, tak jsem si to vyprint screenoval a určitě to potom zapomenu někam hodit. Minecon je u mě ve sklepě, všichni přijďte. O, a to se vyplatí. A to se docela vyplatí. To kdo by nechtěl tam přijet, žáhu. Co pak tam máš dobrýho? Máš tam nějaký pořádný zásoby uzenin? Je, podívejte se na to, tam se mi taky moc nelíbí. Ten Minecon jsem se chtěl zrovna zeptat. No vidíš, Galakte, tak aspoň že nějak tak jsme se takhle k tomu dostali. Strašně ráda bych strávila večer tady u streamu, ale zítra píšeme 3 testy. Ach jo, mě asi někdo nemá rád, no co neděláme kon. Tak se zastav třeba zítra, uvidíme. Zítra bych tady měl být zase, takže snad se tady zase sejdeme, uvidíme. Když jo, tak jo, a když ne, tak ne. Jednoduchý bych řekl. Tak papa a příjemnou zábavu přeju, ať ti to utíká nějak tak, ať se to naučíš hlavně. Ahoj. A teďko mi řekněte, kudy to mám vzít, já to mám asi tady radši tím lesejkem. Ač to je na jednu stranu nebezpečnější, tak je to aspoň po pevnině. Těžko říct, co jsem jen tak spěšně hledal na fórech, tak jsem našel sibirský permafrost. Lol. Tak to jo, šakale, tak to jo. I to je zajímavá informace, co si budem povídat. To by mě opravdu nenapadlo, že tam najdeš. A tady to je hodně zajímavý biom, ten bych chtěl to vyfotit, ale mě se tam nevejde a ta jednička se mi líbila víc, takže já si ji takhle uložím a uvidíme. Když na to nezapomenu, tak ji tam někde budu mít. Nevíte někdo o nějakém srazu teď, co se MC YouTuberu týče? Prcek povídal, že 28. na Slovensku, ale nic jsem nenašla. Tak to těžko říct, to netuším, Zuzi. To netuším. Já to vůbec nějak nesleduju, já vím až o Kokonu. To je první akce, kterou mám nějak tak zafixovanou, ale jinak vůbec netuším. Vůbec. Ani nevím, co tam je. Zrovna jsem se přestěhoval a nemám odtamtud klíče zatím. Aha, jak se ti líbí v novém bytě nebo domě? Asi bytě hádám, že jo, když tam nemáš klíče. Odtamtud. Ale ty piju nějaký ty kompoty stoletý klasicky. Jo, tak. Dobrou chuť přeju, až tam odsadíš klíče. Dobrou chuť a žádný průjem. Pokud možno. Sešitý palec? Jak to, že máš sešitý palec, Tony? To mi povídej, to by mě zajímalo. Co jsi dělal s palcem?
No a i tobě, Mirlule, budeš vítán. Jak pak se máš dneska? Jak pak se ti vede? Doufám, že taky dobře. A vítej mi z nás? A povídej, přeháněj. Nebo případně vítej, nebo dělej nějaký jedný rošťárny, ale ahoj. Jsem jediný, kdo nenávidí tělocvik? Ani náhodou, jo. Taky jsem neměl nikdy moc rád tělocvik, ale tak. Vždycky jsem to nějak přežil. Ahoj tebe, fano, tak vítej, ahoj. A Zálesáku 69, tebe děkuji za follow, vítej do TKK, ať si tebe s námi líbí a ahoj. Ty nám pověs nějaké pěknosti takhle, když přicházíš přesně na cestu, tak co pak nám povíš? Třeba jak pak ses měl, bys nám mohl povědět dneska? Co pak jsi měl dneska dobré papání, nebo kdo ví co ještě pěknýho bys nám mohl povědět? Co? Něco hezkého? Nebo nehezkého? Co pak jsi dneska dělal třeba? Zdravím, ahoj tebe Kolombo, taky vítej, ahoj, tady zdravíme pěkně. Jak pak se tebe vede, doufám, že dobře. A je to tu pěkný epický výhled z okna na západy slunce. Počkej, to jsem vlastně viděl něco na Twitteru, Jahu, že jsi tam házel jako fotku. Jo, to si pamatuju. No, tak tam to vypadá naprosto krásně. Tak držím palce, ať tam nenajdeš nějaký rošťárny v tom sklepě. Jak jsem vám asi neříkla, co se mi dneska přihodilo při cestě do školy. Ráno dosti pršelo, tak si to chvátám s prďáckým deštníčkem v ruce do školy. Pak se přiřídil týpek, který si to drandil stovkou ve městě, projel louží a než jsem stihla nějak reagovat, měla jsem všechno mokrý. To mi byl pěkný začátek dne. No, Majde? Já bych řekl, že co víc si přát. Měl bych velkou radost a negratuluji ti. Doufám, že se to nebude moc opakovat a že už ti to taky třeba i uschlo. Ale neměl bych radost. Bylo to doufám jenom voda, nebylo to nějak moc blátem. Nebo jak pak toto? Jak pak to vypadalo? U nás krásně sněží a už silnice je bílá. No ale kefe u nás taky nějak sněžilo. Dokonce byl i chvilku krupobytí, nebylo to zase tak dramatický, jak to popisuju, ale nějaký kroupy tady padaly malinký. Pak pršelo, pak bylo zase sluníčko, klasický duben, opravdu jakože dneska to úplně splňovalo všechny podmínky. Ahoj, Mirlule, ahoj. Ahoj, to co Rašelín na druhý účet. Ach tak to jo. Tak v tom případě vítej z druhého účtu, Rašelíne. A negratuluji ti, Bajde, každopádně negratuluji ti. Neměl bych úplně radost, kdybych tadyhle to ráno zjistil. Zase na druhou stranu, kdybych takhle ráno byl ocáknutý něčím, tak by to mělo jednu výhodu, kdybych měl deštník. Mohl bych zpívat v dešti. A to by bylo si myslím hodně hodný. Na bláta tam bylo dost, ach ne, ale spíše voda, každopádně mi pak celý den byla zima, no to chápu. To naprosto chápu, tak máte tam, no vlastně ono už vám asi netopí, že? No, Bajde, negratuluju. Negratuluju. Tak hlavně doufám, že nenastydneš, měla si nějaký čajík dneska? Nebo už bez čajíkuješ? A teďko čovečové, dámové a páňové, vůbec teďko už nečajíkuju skoro. Jenom občas, když mi není nějak dobře nebo tak, ale jinak nečajíkuju, nějak jsem to už omezil zase. Už je nějaký takový počasí, že už mě to nějak neláká. Nicméně podívejte se na tadyhle ten biom. Řekněte mi, co je nádhernější než tolikle takhle různě rozprostřených těch květinek, tyhle těch, jak se jmenují, slunečnicových. Tady sněžilo celé dopoledne a to dost hustě a potom není ani památky. Protože pak svítilo sluníčko a pak zase pršelo. Jo, klasika. U nás to bylo to samý. Úplně to samý. Zaspívej nám o dešti. Ohohoho, to asi není dobrý nápad. Mě tady neprší. Možná když bude pršet, tak by to šlo, ale stejně zase přece jenom budeme tadyhle mít jinou hudbu takhle. Podkres Adriánovi a do toho zpívat do deště. No nevím. Bez tak umím jenom první dva řádky, ty první sloky. Takže je to asi stejně úplně jedno. Doufám, že nenastydnu. Teprve se pomalu, ale jistě dostávám z nemoci a nehodlám zase marodit. To se ti nedivím, Bajde. To je dobrý nápad nemarodit. Já s tebou docela souhlasím a tak bych bejt tebou úplně neonemocňovával. Nevím, jestli tady sněží čověče dájo. Vypadá to, že jsou tady zatažený žaluzie, takže je možný, že za nima sněží, je možný, že tam padají trakaře, je možný, že tam svítí sluníčko a je možný všechno možný. Tak už je těžko říct. Konečně budu moc podpořit, ale až z výplaty, která bude 10. května. Prosím tebe, neblázni, Mirlule. Až takhle, že bych jakože až takhle
od tebe obdržel nějaký podpořovadla. To by bylo velice krásný od tebe. Každopádně doufám, že to pořádně hlavně nadspěš do nějakého dobrýho jídla, třeba nějaký marlinkový koule, že by si zdal, nebo co já vím, nebo něco dobrýho. Já už jsem neměl strašně dlouho marlinkový koule, dáma páni. Minule mi na ně udělal chuť kudla, mezi tím ještě někdy jednou joudelí, takže docela jakože doufám, že si taky dáš nějaký takovýhle dobrůdky, abys nepřišel zkrátka. Není možný, slyším si rád, no prosím tebe, Minecrafťáku, já tě rád vidím, ty o tebe, ale jsem neviděl už hodně dlouho. Kdypak jsme se viděli naposled, povídej. Vítej, rád tě vidím zase. Víš, že v nejnovější verzi máš 16 barev postele? Ano, vím to. Ale to je jedna z věcí zrovna, který do těch bloků, který jsem tam takhle dělal těma metadatama, nemohu přidat. A všechny postele mají bílý polštářek, to je pravda. Jsou barevné postele a dokonce nevím, kdo to nějak tak víte třeba nebo tak, ale ty postele fungují i takovým způsobem, že když do nich skočíte z nějaký vejšky, tak sice vám to trošičku ubere nějaký HPčka, jenom malinka to. Ubere sice, ale jenom trošku málo, ale zároveň vás to vystřelí trošičku zase vejš, takže můžete jakoby na té posteli skákat. Každopádně tento lag byl u mě, že se neobávejte, stream se nelaguje, bylo to nějaký style toho světa, asi se načítalo něco velice velkýho. No, takže tadyhle to je docela jedna taková zajímavost, která se mi docela líbí, takhle skákat na posteli, kdo by to nechtěl v Minecraftu, že jo? Mně to přijde jako hodná zábava. Už na tebe koukám přes 30 hodin, tak tě už konečně podpořit. Tak to je hodně hodný od tebe, tak to děkuji a budu se těšit, pokud teda se tady zase uvidíme a pokud to nedopadne tak, že zase třeba onemocním nebo že se zase něco stane a já tady nebudu třeba zase další měsíc či dva. To bych v skutku nebyl rád, protože nerad vás takhle potom tady nechávám na holičkách, protože já jelikož vím, že spousta z vás to tadyhle měla jako takový hodný každovečerní zábavy a že teďko je to takový, že se tadyhle moc nevídáme, takže doufám, že konečně zase se tady budeme nějak tak moc vídat, aspoň třeba třikrát týdnu, kdyby už nic víc. S tím, že každý den, nepočítám, dáma páni, s tím, že každý den bych se tady vám ukazoval, ale snad aspoň tak dvakrát, třikrát týdně bych se tady chtěl takhle s váma aspoň takhle pobavit, aby jsme věděli, co je zase u každého novýho, a aby to aspoň trošičku nějak tak šlo, protože víc asi zvládat úplně nebudu, takže aspoň takhle nějak tak to. Když už něco jiného. Ale uvidíme. Dokonce si mě pamatujete, super, ani nevím, myslím, že naposled někdy minulý rok, já si právě taky myslím Minecraftáku, docela hodně dlouho to bylo, hodně před dlouhou dobou. No ale tak, co už jsem rád, že jste zpátky a že já jsem taky zpátky. A Synaone, budiš vítána, ahoj, ahoj, nebo vítána, vidíte, to tadyhle je zrovna ten případ, kdy prostě nevím, ani jestli se to čte Synaone, anebo Synawan, a jestli je to ten či ta, ač ten nick prostě znám a vím, že jsem docela dost tenhle ten človíček či člověčice zacházel či zacházela na tento stream, tak prostě nevím a z nějakého důvodu si to nepamatuju, za což se omlouvám, ale vítej mezi nás a ahoj ahoj, pojď nám tak něco pěkného, jak pak se tebe vede. Ach jo, kam já jsem se to zase trefil. Když skočíš z postele z libovolný vejšky v noci a klikneš pravým předopadem, ubere to HPčka, takhle napřed se vyspíš žáhu a potom ve chvíli, kdy se vyspíš, tak ti to ubere HPčka, pokud se nepletu. Nevím, jak je to v nových verzích, ale v těchto to tak tuším je, že se napřed vyspíš a potom jakmile dopadneš, tak ti to ubere. Ale zase záleží, pokud by si měl vedle postele potom vodu a spadnul by si na tu vodu nebo do té vody nebo někam do kubebu, tak by ti to podle mě nic neubralo. Bylo by tam podle mě docela pár nějakých věciček, které by tomu zabránili, ale potom ti to ubere, když se vyspíš. Je to takový zajímavý. Půl roku jsem tu nebyl, neblázni, Synaone, neblázni. Ach jo, to je docela Synawan, OK. Dlouho jsem tu nebyl, no, já jsem tady taky hodně dlouho nebyl, takže snad se tady zase budeme aspoň trošku vítat. To bylo taky pěkný, ve čtvrtek jsme s orchestrem hráli na náměstí a já v pondělí onemocněla. Ne, bajde, ach jo, v úterý nemoc nabíral na síle. Ve středu jsem sotva dýchala, ale i tak jsem ze sebe ve čtvrtek prostě do sebe ve čtvrtek kopla hromadu prášků a ten koncert nějak na tu flétnu udýchala. Gratuluju moc, bajde, to si hodně dobrá. Dalo mi to sice zabrat, ale dostala jsem pak odměnu za to, že jsem je tam nenechala hrát beze mě. Jsi tak hodná, to je krásný, tak. Povedlo se vám to aspoň pořádně takhle odehrát, co pak jste hráli? Zní to jako hodná záležitost, takže jsem rád, že se vám tam takhle
že se to takhle podařilo nějak udýchat, takže to vyšlo. Dneska k jídlu snídaně, rychlá kaše, svačinka, k obědu fleky a k večeři chleba s pomazánkovou rybičkovou. Jasně, já jsem měl dneska ke snídaní mazance a jedno vajíčko. Jedno takový, jenom tak na chuť, protože jsem si říkal, že už musím to trošičku začít konzumovat, ať se mi to tady neskazí, mám jich tady docela nemálo. Takže ať to trošičku nějak tak spapám. No a výborný bylo a takhle potom jsme jeli na chalupu, tam jsme jeli ještě nějak tak to trošičku zateplit do sklepa, protože docela začínají být zase mrazy, tak aby nám to tam něco neprovedlo. Potom se nám šli ještě vypnout takhle pěkně studnu, nebo jakože vodu ze studny, že aby nám to tam nezamrzlo. Pak jsme jeli ještě s Fandou, což kdo byste nevěděli, jak je pejsek, tak s Fandou jsme jeli ještě takhle k veterináři, protože potřeboval nějak tak zase navočkovat a pro novou známku jsme si byli, protože už je zase další rok v čudu. No a tak a zkrátka a jednoduše takhle, když jsme tady to udělali, tak jsme přijeli domů, tady jsem si dal pořádnou nálož knedla, vepřa, zela, vykoupal jsem se a šel jsem sem. Dobře, neumím vůbec mluvit, ani trošičku, snad mi to odpustíte, aspoň trošičku, ale tadyhle to byl teda můj dnešní den, takhle krásně jsme to stihli, s tím, že teda u toho veterináře jsme se docela dost dlouho dneska zastavili, bylo to jakože na nekrátkou dobu, jednak tam bylo nemálo lidí a druhak tam byli nějací zdržovatelé, kterým to trvalo díl než jednu minutu, takže jsme tam nějakou dobu se zastavili, no a pak jsme sem krásně takhle dorazili. A byla to parádička. A byla to zkrátka parádička. Konečně jsme mohli hrát a být šťastní. V pátek dělám ověřovací zkoušky, tak mi drž palce. Jaký pak ověřovací zkoušky? Co to je za ověřovací zkoušky? To si nedovedu představit pod tím nic. Co tím ověřuješ? Nevím, co by se mohlo ověřovat ověřovacími zkouškami. Nejspíš něco důležitého, takže držím palce. Nevidíš, co děláš? No, nevidím. Nebo vidím? Jestli to bylo na mě, tak to vidím, a nebo nevidím. Občas jo a občas ne. Ahoj, i tebe, Dárlenský, budíš vítán, jak pak tebe se vede, doufám, že dobře, a ahoj, vítej mezi nás. Vítej, rád tě zase vidím. A povídej přehání, jak pak se ti dneska vedlo. Pan ředitel vybíral žákovské knížky a pozval si mě do ředitelny. Dělal jsem 20 kliků kvůli tomu, že jsem měl zvlhlou žákovskou knížku. A pak jsem měl hlad a bolelo mě břicho. Kamarád měl 50 kliků, tak jsem rád. Lol. Jakože dneska, jo, to si všechno stihnul za dnešek jenom, fano? To zní jako bujnej den, tak gratuluju, že jste to nějak zvládli nakonec. Ač teda to zní velmi zaujímavě. Tak moje můra... Tak moje můra malá kvetově ráda, on má piškoty. Jo, můra, počkej, můra, co ty máš za to, co ty máš za zvířátko? Co pak ty máš za zvířátko, Zuzi? Můra malá, já vůbec nevím, jak to si ti pod tím představit, hádám, že asi nějakýho pejska taky, ale nějakýho malinkýho, nějakou čipavku nebo něco takového, ale netuším, povídej, mě zajímá. A ahoj tebe, vrátil, taky vítej, jak pak se máš dneska, jak pak ses vyspal, co pak ty jsi měl dneska dobré, jak papání nám pověz. A ahoj, vítej mezi nás, pardon, že se k tobě dostávám a pozdravu tebe až takhle pozdě, stejně tak jakož to i k ostatním případně, ale zkrátka někdy člověk se rozpovídá, jak se má takhle potom všimnout všech možných komentářů, že ono to není zas tak jednoduchý. A ahoj tebe, King Playere, taky vítej, rád ti vidím, člověče, ahoj, vítej, jak pak se ti vede dneska, doufám, že taky dobře. A vítej mezi nás. Tak jak pak ty se směl dneska? Doufám, že to ješ dobře. Pořádně dobře. Každý rok děláš ověřovací zkoušky na ME škole, aby tě pustili do dalšího ročníku. ME škole? Co může být ME škola? Matematicko-ekonomická, Adam? Těžko říct. Rohlíky po opici, tak to jo. No tak doufám, že jsi se aspoň pošmáknul. Že je to aspoň trošičku lepší. Ale tak, vítej tedy k nám. Myslím štendom, no jezevčík trpaslík, hladkosrstý. Já, ale ty jsou krásný jezevčíci. Já mám teda radši takový ty hrubosrstý, ale stejně jsou prostě krásný. To jo. Spousta lidí teda, co takhle v mém okolí, co tak znám, tak moc nemusí jezevčíky, ale mně se líbí moc, takový hodný.
Je prostě hodnej, hodnej dlouhý pes, co víc si přát. Ahoj, tebe Artinku. Už musím jít učit, hlavně se pořádně vyspat. Jasně, jasně, krásně se vyspínkej, dobrou noc přeju, dobrou chuť, ať si daří s učením a celkově. Dobrou noc přeju, dobrou chuť, ať to jde a papa, ahoj, ahoj. A Felixi, budiš taky vítán, ahoj, ahoj. Budiš též vítán. Tak jak pak tebe to jde? Ale to můra, dvě nabíječky, sluchátka a jeden polštář nevydržel. Ne, ach jo, je ona jedna. No jo, no. Tak co naděláš? Co naděláš, ale tak zase pořád. Pořád je to krásný. Takhle to zvířátko. Já nevím, já to mám prostě rád. I když by mě asi štvalo, kdyby mi takhle něco rozkousal, ale no, tak furt je to hodný. Furt je to prostě hodný. Zbira, děláš nějaký obnovovací zkoušky na stream s MC licencí? Čověče, víš, že ani nedělám? Je to neuvěřitelný, ale já je nepotřebuji. Já leda, že bych je vedl, čověče. Jakože nevím, no. Nevím, ale... Záleží, o co by tam šlo. A tak, ale myslím si, že pořád, ať už třeba ty nový různý updaty nesleduju, takže pořád o tom nějaký informace mám většinou docela dobrý. Takže stejně si myslím, že by to asi bylo docela zbytečný vůbec, abych se tam hlásila jakýhle Minecraftový zkoušky. Je malinká moje, no, ale co, už je to hodný malý, ale občas zlobivý, jasný, no. Jasný, ale tak. Je to prostě mrňavka, miláček, malinka, je mi to jasný. Znám to moc dobře takhle s fandíkem. Ale jo, šlo to, byli jsme v kině na nějaký vzdělávací blbosti, takže jsme tam měli dvě hodiny, takže jsme neměli dvě hodiny, takže pohoda, no krásný. Tak to ti muselo určitě krásně utíkat, tak to je paráda. Doufám, že to pořádně išlo. Jistě, že Galakte, pořádně si tadyhle udělej reklamu. Ještě to tam Galactus teda sice neposlal, ale klidně se mrkněte na jeho kanál. Myslím si, že tam nepřijdete o žádný nějaký až tak moc velký časový ztráty, nemá tam zase tak dlouhý videa, ale jsou docela hodný, je to ze Skywars, Galactus je jeden, řekl bych, z největších hypixelových Skywarsových českých nerdů, takže určitě tam narazíte na nějaký zajímavosti, aspoň tam jsou určitě nějaký zajímavý PvP souboje a tak, a takhle, takže doporučuji se tam mrknout, jestli chcete, a tak, určitě vám někam pošle odkaz, a jestli myslel reklamu v nějakým jiným slova smyslu, tak má smůlu, protože zkrátka tak. nemáš zač, Galakte. A já jsem si říkal, že mi to nejspíš dá damage, ale dalo mi to až takhle po nějaký době, tak radši se takhle napapkám. První jablíčko mimochodem dneska a uvidíme, jak to dopadne, takhle jestli najdeme ještě nějaká prasátka, jestli budu muset aspoň doplnit do těch 13 jablíček zpátky. To krásné, vy máte tolik zážitků, já sedím doma u počítače a hraju MC. No jo, to víš, Kefil, tak to se tak stává, já to mám podobně většinou, že jo. Akorát dneska zrovna to tak nebylo, jinak Honey, budiš vítán, já jsem si nevšiml, co jsi tam všechno psal, protože jsem nějak tadyhle reagoval ještě na Galakta a tak, ale vítej, rád tě tady zase vidím a pověs nám taky, jak pak ses dneska měl, doufám, že dobře a vítej, ahoj, ahoj, rád tě zase vidím. Ale však to znáš, Smire. V noci se mi špatně spí, ani panák na noc mi nepomohl, hezké bajde, jinak jsem dneska nesnídal, počkej, to píše Darland, ach jo, jinak jsem dneska nesnídal a ani neobědval, ale doma jsem snědl 4 rohlíky, to zní dobře, 4 rohlíky s Majkou, o, s Majkou, to mohlo být moc dobrý, to doufám, že si pošmáknul s víc než míň. A teď tu dlavu poslední ždibec mazance, co nám zbyl, no paráda, já ho měl ke snídani, takže super, super. A co jsem dneska dlaval já? Já jsem dneska měl vlastně to, co je napsané ve vykřičník jídlu. Ale tak, to už asi jste někdy slyšeli, předpokládám, že jo, byl to takhle ten mazanec a potom knedlo vepřo zelo a bylo to výtečný. A jestli se nám ten orchestr brzy rozpadne, co jsem tak slyšela, tak hodně lidí chce odejít. Ach jo, to je škoda, ale majde. To je velká škoda, tak snad to nějak udržíte. Jo, uteklo, jak se máš ty? Já jsem ono prostě parádně, vůbec si nestěžuju, dá se. I když mohlo by být líp, ale tak jakože v rámci nejlepších možností je to asi takový docela dobrý.
Člověka tady ignoruje a pak si ho ještě plete s někým jiným. Děkuji, Smire. Není vůbec zač, Biden. Není vůbec zač. Viděl jsem, že se vám to nějak povedlo, ale dobře, to jsem nestihl celý tam přečíst. Jo? Já jsem myslel, že to byl ještě furt ten tvůj komentář totiž. Tamto, jak jsem čet potom od toho Darlanda, protože vím, že jsi tam něco psala takhle delšího, že se vám to povedlo a tak, a už jsem neviděl další zprávy, protože jsem nějak prostě to ignoroval. No jo, prostě tak. Jak dlouho hraju Minecraft? Hodně moc dlouho. Jestli to není napsaný v popisku streamu, tak to nejspíš není nikde. Ale možná, že by to tam být mohlo. Jestli se ho ještě nečet, tak doporučuji si ho přečíst. Měl jsem se nejspíš dobře než nedobře, ale trocha nevolnosti po včerejšku bylo. No, co jsem čet něco takovýhleho. A těšil jsem se, jsem na večer tak v pohodě. Tak to je dobře. To je dobře, Hony, tak. A povedlo se, paráda, ještě furt jsem nezapomněl kyblíkovat. Tak je paráda, že ses takhle těšil aspoň na večír a že můžeš takhle pořádně si třeba taky urazit a tak a snad už to bude jenom lepší zase po těch velikonocích. Ahoj, tebe Bobře Vítku, taky budeš vítán. Ahoj, ahoj, jak pak ses měl dneska, jak pak se vyspal, co pak se dneska dobré kvapání nám pověs a ahoj. Vítej. No tak mě je tak nějak jedno, jestli se ten orchestr udrží, taky plánuji odejít. Ach tak, Bajde, ty jedna Lotrando. V tom případě trává smysl, že je ti to jedno, no, ale tak je to stejně škoda, že když tak vemeš, jak dlouho jste tam takhle hráli minimálně takhle, co se týče té doby, co jste tadyhle chodila na streamy, tak je to tak výhodný. A Bobře Vítku, děkuji moc za follow, vítej do TKK, ať si to mi známe líbí, doufám, že ještě někdy přijdeš, když followuješ a vítej mezi nás. Pojď s námi něco pěkného, jak pak ses měl dneska, jak pak ses vyspal, co pak ses měl dneska dobré papání, nebo nějakou jinou hodnost, a nebo nějakou jinou nehodnost, záleží na tobě, ale ahoj, ahoj, ahoj. Jak jsme se říkáš na to referendum v Turecku? No, zní to docela zajímavě, no, jakože... Já nevím, já to ani za stolik radši nechci moc o tom vědět. Dneska jsem něco málo slyšel ráno v televizi, když jsem snídal a... Jakože říkal jsem si, že jako radši to vypnu, takže tak. Co na to říkám, no, prostě jsou to magoři. A... Nevím, no. Nevím, co na to říct. Asi ti na to nic neřeknu, protože o tom nic zas tak moc nevím. Kam vlastně jdu? Jdu na západ, do Farlands a ještě dál, nakonec Minecraftu, za nosem a... tímhletím směrem. Snažím se prostě dojít na konec Minecraftu a jdu takhle jen tak se projít. Na ty ověřovací zkoušky se těším, je to normální fakt? Tak to jo, tak to držím palce, ať ti to taky vyjde, když je to takhle v pohodě, když se na to těšíš. Tak tě to nějak nesklame. Nebo neskalmáruje. Mám se špatně, jak je to možný, Bobře, jak je to možný. Snad se to vylepší takhle k večeru, aspoň takhle, nebo k noci, nebo k něčemu jinému. Snad se aspoň hezky vyspínkáš. Smire, a po cestě budeš mít chvilku času mrknout na Twitter? Určitě budu mít chvilku času se tam mrknout. Nachystal bych tam to překvapeně. Tak jo, tak se mrkneme. Ale nebudu tady nějak moc extra dlouho po cestě, to říkám rovnou, Hony. Budu teďko chodit spíš jakože nějak tak na pocestí už rovnou pryč. Budu tady třeba tak půl hoďky ještě na pocestí, ale pak půjdu rovnou vás opustit. A tak, takže na chvilku se tam určitě půjdu podívat, rozhodně jo, ať tadyhle neskalmárovávám nějaké vynálezy, ale nebude to na moc dlouho, takže snad to bude nějak stihnutelný, protože to nebude něco na moc extra dlouho. Schválili si diktaturu, Burani? No, tak to jo, no dobře, tak to nevím, ale jsou to rošťáci. On Minecraft končí? No jasně. Proč by nekončil? Končil od jak těživa a končí i dnes. I teď, i za chvilku, i za nějakou chvíli další. Akorát nám bude trvat nějakou dost delší chvilku, než tam vejdeme. Nevíš, kolik je to ještě bloků? Nemám ponětí, ale je to velmi mnoho. Doporučuji se mrknout do popisku streamu, tam to můžeš zjistit, případně si to odpočítat nebo s tím něco provádět. Pane, ten chvilička na streamu to nemusí být, ani jestli nechceš, jen abys neusnul. Neboj, to určitě neusnu, Hony. To určitě neusnu.
ale pak se na to rozhodně nějakým způsobem mrknu, jak chceš, klidně to může být na streamu, je, záleží na tobě, ale určitě čas budu mít na to se mrknout. Spát budu až později, ale potom se chci věnovat ještě na chvilku nějak tak Judely, aby jsme tady nějak tak si taky popovídali, jaký byl den a tak, protože zkrátka jsme se viděli takhle za celý den až na tom streamu a to není úplně ideální, že jo, co si budeme povídat. Kde bude další F3? No při dalším roku přeci. Ach jo, bajde, a teďko jsem to úplně vyignořil, co koukám. Ach jo, druhý rok se tam připojila další flétna, já měla roli druhý flétny, plus jsem občas zaskočila na klavír, třetí rok jedna flétna, odešla a nová přišla a mám roli hlavní flétny. Tak gratuluju moc, bajde, k hlavní flétně, to si nám tuším snad i jednou říkala, ale gratuluju moc ještě jednou, no a pardon, že jsem tě vyignořil, nevím, jak jsem tě mohl takhle nevidět, je to divný. Já jsem nemocný. Jsi nemocný, jo, no tak to doufám, že se brzy uzdravíš, abys nebyl už nemocný. To je docela smutný být nemocný, no ale tak snad to půjde brzy. Držím paličky, se uzdravíš. Jej, tak hlavně pozdravuj a popovídejte pořádně, no neboj, provedeme. Provedeme, hony. A budu pozdravovat, tak nejspíš tadyhle ještě zajdu na TS-ku potom po cestě, takže se nebojte, že bychom se tady nějak neto. Tohle to bylo, nebojte se, že bychom se tady ještě nějak třeba neslyšeli na chvilku. No tak orchestra tam existuje 3 roky, z toho já tam hraju 3 roky, první rok byla jako soulová flétna a dal si to četl. OK, děkuju moc, bajde, děkuju. No tak, jestliže 3 roky, tak na jednu stranu je to škoda, jakože, že by se to takhle zrušilo. Ale chápu zase, jestliže tam odejde hodně lidí nějak, tak co s tím potom nadělat, že jo, těžko nějak potom schánět moc lidí, aby se to založilo prakticky znova od začátku, že jo. Jdu nějak nachystat to překvápko, držte palečky, za chvíli jsem zpět, jasného, nejzatím papa a budu se moc těšit, pa. Chceš nej? O, prosím tebe, jenom abys nepřechválil, bubři Vítku, jenom abys nepřechválil. A bych řekl, že záleží jak nej. Takže nejhorší parkourista, tomu bych i věřil, protože můj parkour se skládá z velmi jednoduchých záležitostí, které ještě kolikrát podělám, takže tomu bych i věřil. Ale tak, co už. No a teďko mi dámové a páni pověžte ještě, co pak máte dobrého na cestu. Vzali jste si něco, máte nějaký pití aspoň sebou? Já tady mám třeba jenom pití a nějaký bombonky, úplně nějaký naprosto nádherný bombonky, abych vám tu vyfotil a hodil na Twitter, ale vy byste mi záviděli určitě. A nebo by mi spadly sluchátka a spadnul by mi stream a počítač a všechno a bylo by to docela v háji, takže já vám to radši když tak jenom ukážu třeba na pocestí. Ale vypadá to naprosto nádherně, takže já to potom sežeru asi. Pojedeš dneska až do noci nebo to utneš dřív? Darlindy, dneska to utnu ve 22.30 přibližně, bych řekl. Uvidíme, možná dřív, možná později, ale měl bych to kolem 10:30. Že tady budu končit. Takže tak. Určitě bych to neviděl na nějaký extra dlouhý tady pobyty. Čajík, dobrou žízeň, jestli máte někdo čajík, nebo jestli máš čajík. Pořádně si pošušně, jaký pak máš, fano? Na druhou stranu ten orchestr stejně nic nedělá, jednou za čas doprovázíme školní sbor, jinak skoro nikde nehrajem. Ach tak, no, tak to je zase škoda, ale. To je zase taky škoda, ale tak, no, jestliže takhle nic moc neděláte, tak. Tak to taky dává smysl, že se to zruší, no. To je pravda. Už jsem tady málem byl takhle v té lávě, to by asi nebylo nic moc příjemného. Nebo myslíte, že jo? Myslíte si, že bych si aspoň takhle dal pořádnou koupel, že by mě potom třeba takhle po té dlouhé namáhavé cestě nebolely nožky? Možná, že by to bylo lepší, no, ale asi by to bylo až moc teplý. Možná, že bych to třeba trošku pofoukal, aspoň tu lávu. Mimochodem, nenašli jsme ani jednu vesnici, nebo se mi to zdá?
Já bych řekl, že jsme ji nenašli, takže docela zajímavá situace tohleto. Mazanec jsem totiž už snědl. Jo, nemám nic. No ach jo, to je škoda. Chtělo by to aspoň něco málo. Ale nedávno jsme dostali novou písničku, normálně budeme hrát tři čuníky, super, ne? Mimochodem já o vesnici a co jsme to nenašli? A krásně se teďko nabumbal tady svého pitíčka, takže takovou to lahůdku jsem si dal pořádně vodu z lahve. Až mi z toho přeskočil krk. To jsou mi teda ale rozšárny. Jak to vypadá? Nikdy nic? Žádná kováreň ani nic podobného, co? Tak to je škoda, co ty nabízíš? Rošťáku, redstone. To jsme se teda zase moc nesešli v nápadech. Ale tak co už, jdeme dál. Černej s medem, dobrou žízeň přeju a prosím, říkej mi František. OK, Františku, já už to zase zapomněl, už mi to jednou tuším i říkal. Dobré, Františku. František, snad si to budu pamatovat, když to budu říkat takhle častokrát. Jako svýmu psu, tak svýmu psovi říkám Fando. Takže hádám, že to by asi teda taky Fandu, ale... A nebo mu říkám taky Fanu, nebo Fanule. A tak nějak podobně, nebo Fifi mu taky říkám. Fifíčku a takhle. Protože můžu, protože je to prostě hodný. Ale obávám se, že to asi nebude úplně nejlepší, když ti budu říkat. Ale OK, Františku, snad si to budu pamatovat. Nejspíš na to zapomenu už do zítra. A možná, že už i do hodiny, takže... Budu ti držet palce, ať na to nezapomenu. Taky jsem se vám nechlubila, že budu mít bicí, prosím, to mi bude až tak, jo. Sice abych je měla, tak mám na léto domluvených 5 brigád, ale budu mít bicí, oh. Tak to držím palce, bajde, ať ti to pořádně jde. To je hodně bujný. A budeš tam mít i... Na bicí, jak oni se jmenují, takový ty, ona to jakože není úplně k tomu, jo, ale takový ty věci, jak na to takhle bouchají rukama, takový ty domorodci, protože to je nejžoviálnější, se jmenuje Bonga, už konečně si vzpomněl, Bonga, budeš mít Bonga. Protože taková bajda s Bongama si myslím, že by docela byla bujná. Jistě, no tak to je dobře, Bajde, to mám radost, tak to mě těší, to mě hodně těší. Tak to za to stojí, to si myslím, že tě i podporuju v tom, abys takhle do toho šla. Ač předpokládám, že ty letní brigády ti asi budou trošičku bránit v tom, aby jsme se tady pořád vídali, když budu tady třeba někdy brzo. Ale no, tak to neděláme, za Bonga to stojí. Za Bonga to obětuju. Ahoj, půjdem, no budíš vítán, jak pak se vede dneska, jak pak to jde? Vítej mi z nás? Jak pak se máš dneska, jak pak se směl, jak pak se vyspal, co pak se dneska dobré, jak papání nám pověs, nebo nějakou jinou pěknost? A vítej mezi nás taky jednou zase, ahoj. Vítej, tak co pak se dneska dobré, jak papání nám pověs, co pak dneska dělal, jedl, nebo celkově, ahoj. Doufám, že nám pak zabubnuješ. Je, to bys mohla, Bajde. To bys mohla něco nám takhle zabubnovat. Třeba vánoční koledy bys nám mohla zabubnovat. To by bylo super. Nebo víš ty, co, Bajde? Mohla by si udělat takový to, jak dělají takový ty pouliční umělci, jak takhle mají na zádech ten buben, nebo vepředu, ne, na zádech mají buben, vepředu mají třeba nějakou harmoniku nebo něco, takovou tu tahací, u pusy mají třeba takovou tu foukací harmoniku nebo něco, ještě do toho hrajou někde na nějaký čineli a na všechno možný a mají to takhle všude pověšený a přitom chodějí. Tohle to by si mohla přesně udělat. Nevím, jestli jsem to vysvětlil nějak tak, abyste pochopili, o čem je řeč, ale
kdyby si vyrobila nějaký takovýhle super nástroj a hrála na něj, tak si myslím, že to by za to hodně stálo. Mám k jídlu puding, dobrou chuť přeju, pořádně spíš už něj, jaký pak máš puding? Ahoj tebe Kamzíku, tak vítej, ahoj smilé, ahoj, ahoj Kamzíku. No jak pak tebe se vede? Rád tě zase vidím. Nic a už je směre pro dnešek, opustím, měj se krásně, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť, ať se ti daří a děkuji za přání, ať se ti daří a papa, ahoj, ahoj, dobrou noc a dobrou chuť. Chodící orchestr, no jasně, chodící orchestr v jednom člověku, to si myslím, že je úplně nejideálnější věc, která se může stát, pokud by tam byla bajda. Čous, ahoj Pavide, budiš vítán, no jak pak tebe se dneska vede, ahoj, ahoj. Vítej též mezi nás. Tak povídej, přeháněj. Co pak ty, jak pak tebe se dneska vede, jak se ti daří, co pak máš dneska dobré papání nebo měls? A ahoj. Vítej mezi nás. Ouha, takovýhle kopec, teda to vám povím, úplně jsem nečekal, že ho sejdu takhle bez jediného šrámu. A přesto se to povedlo. Myslíte si, že tadyhle tím kopcem, že jsem ho prostě sešel, takže mám úplně, teďko level up na tom? Level up na... Hele, ten strom je tam zajímavý. Level up na parkouru, i když to nebyl žádný parkour. Já bych řekl, že asi jo. Že asi jo, co vy na to. To je hodnej strom. To je prostě hodnej strom. Neříkejte, že ne. Tak bube nezáda, OK, harmonika do ruky. Harmoniku nemám, můžu mít místo toho ukulele? Ano, bajde, měj místo toho ukulele. Ukulele je hodný. Fukací harmonika k puse, tu taky nemám, stačí kazu a čineli na nohy, OK, ještě něco? Těžko říct, bajde. Mimochodem nevím, co je kaza, což je docela špatný, protože bych to asi možná mohl vědět, ale... Asi by to mohlo stačit, ať je to cokoliv. A ještě něco? Co ještě bychom tam mohli přidat? Já ti nevím, člověče, Bajde, já ti nevím. Já ti nevím, ale ještě by to něco chtělo. Ještě něco takhle, co by bylo jenom tak vedle tebe a na co by si třeba takhle jakože jednou novou mohla dupat. Co bys tam mohla mít, na co by se dalo dupat? Asi nějaký jedně zase další buben, no. Já nevím, těžko říct. Mám si dobře s bonbonem v puse, jaký pak máš bonbon, dobrou chuť přeju, pošmákni si. Jak jde to k jídlu, jsem měl řízek s bramborovou kaší a rohlík. O, rohlíček, s tím pak byl rohlíček a s tím pak, nebo jaký pak to byl, ten jaký pak to byl řízek, kuřecí kuřízek, nebo vepřovej kuřízek, nebo nějaký jiný kuřízek, kuřízkovatej. Co? Činili. Tak činili ty už jsme tam dali, že jo, ty jsme tam dali na ty nohy. Na to bych mohla dupat, třeba něčí hlava? Ano, Bajde, prosím, ta by byla dobrá. Že by jako takhle si vždycky dupla a ono by to zakřičelo. To by byl docela zajímavý efekt, řekl bych. Ahoj tebe, půjdem a ještě jednou. A měl jsem chleba s máslem a vajíčkem. Jasně, s vajíčkem, chápu, chápu, Velikonoc, viď. Jak jste strávili kdo Velikonoce, kdo jste mi to ještě nepovídali? Dařilo se pořádně? Vykoledovali jste si pořádně nějaký vajíčka, případně nedostali jste nějak až moc velký výprask? Co, jak pak to dopadlo? Kuřecí kuřízek a samotný rohlík. Ach jo, samotný rohlík, to je špatný, samotný rohlík je málo. To bych chtělo něco ještě. Rumba koule na hlavu, ano, prosím, Darlende, ty jsi to vyřešil, rumba koule na hlavu. Jo, takhle zavázat třeba nějakou izolepou kolem hlavy a hejbat takhle tou hlavou, jako... Tak aby to dělalo zvuk rumba koule. To je hodně hodný, Darlende, se mi líbí. Na Velikonoce jsem ani nebyl doma, já taky ne, Darlende, taky ne. Ale tak, co už. A mám normální puding, tak to jo, tak dobré chutnání. Já chodil. Tak já taky často chodím. Třeba teďko zrovna chodím tady v Minecraftu, že jo. Doma teda sedím jenom, no, tak to je jedno. Bolí mě krk, negratuluji ti. Všem, kdo nejsou úplně nějak tak moc extra zdraví, tak vám přeju, ať se brzy uzdravíte. Ať můžete zase pořádně normálně fungovat. Teď jsem byl taky dlouho zase nějak tak nemocnej, nebo ne úplně v ideální kondici. Takže snad i vás to už mrzy opustí.
Ale na Velikonoce. Na Velikonoce si chodil? A kde jsou Velikonoce? Jakože na Velikonoční ostrově třeba, že by si chodil? To? Ne, samozřejmě dělám si srandu. Je to jasný, no, že jsi to takhle pořádně obchodil. Kolik máš těch? Kolik jsi získal vajíček? Získal jsi nějakou pořádnou nadílku? Nebo nějaký dobrůdky? Já mám naprosto nádherná vajíčka, i když teda nevím, jakým způsobem bych vám to třeba takhle to jedno tam úplně nejhezčí vyfotil. Někam na Twitách jsem to chtěl hodit, jenomže ono se to hrozně blbě fotí, že jak je to kulatý, jak ten mobil to špatně zaostřuje a tak, no, žádná sláva, co vám mám povídat. Takže nevím, jestli to úplně nějak zvládnu, ale možná, že bych vám to potom mohl třeba hodit. Na YouTube a všechny v chatu i sebe na záznamu. Ahoj Forže, budíš vítán. Ahoj, ahoj. Rád tě zase vidím. Ještě takhle pěkně na to, ještě takhle pěkně na zbývající třetinu cesty. Krása, vítej, vítej. Tak jak pak se ti dařilo mezi tím, co jsme se neviděli? Jak pak to išlo? Na mě taky bolí krk. No gratuluji ti. A není to kvůli nemoci, ale protože jsem dělal stojku na hlavě. Lul. Tak to ti nepřeju, tak to doufám, že tě brzy přejde. Já asi jsem dostal alergii na vajíčka. Ne, a co jako už na ně musím říct tvůj. Chápu. Přejedenej. No jo, no. Tak co už, jestli jsi jich měl už hodně, tak to chápu. Já třeba jsem se vajíček teda ještě nikdy nepřejet. Já bych vajíčka mohl pořád. Na ní všechny jedlíky, ahoj tebe Jardo, tak vítej, ahoj, ahoj. Tak jak pak tebe se dneska vede, jedlíku náš? Co pak se nedobrého k papání dneska? Jak pak se ti vedlo celkově? Celkově, co jsme se neviděli, tak jak se ti vedlo, jak o Velikonocích? Já zcela parádně, takže nestěžuji si a asi tadyhle tu hru obejdu, protože jinak bych si mohl stěžovat docela, řekl bych. Věřilo se mi nádherně celý víkend, budu mimo domov v sobotu, ježišmarja, s osobou, na který mi záleží, no paráda, Forže, paráda, paráda. Tak pořádně si užijte venování, teda doufám, že bude venku nějak tak na venování, jestli ne, tak si užijte vnitřkování, ale... Zkrátka krásný víkend přeju, Forže, krásný víkend a užij si krásný tenhle ten den. Snad bude pěkně teda, no doufejme, uvidíme. Jsem vykoledoval 11 vajec, no krása, tak už se snět, nebo jak jste na tom vy s papáním vajíček, já měl dneska první. Představte si to, já jsem zatím ještě nějak moc vajíček nespapal. Koukám, že jsi nám hezky opálil do zelena, Forže, no. Vypadá to tak normálně, vypadá to tak. To je celý Forš. A zítra do Bíla, no. To bude taky hodně bujný, na to jsem hodně zvědavej. Doufám, že Forže dám někam fakt pousteš nějaký ty fotky, protože myslím si, že to bude hodně velká bujnost. Zrovna u tebe. Kudy já to vemu? Tudy nějak. To asi obejdu zprava tentokrát. Tak pojedeme do kina, na suši a ještě někam, pak společně koukání na filmy. Je, to je hodný. Tak to jo, tak příjemnou zábavu v tom případě. Do kina jo, dávej tam něco speciálního, nebo jakože jdete tam na něco speciálního, nebo to. Nebo půjdete jakože nějak tak random, co tam budou dávat, tak na to půjdete. Já jsem koukal, že teďko nějak o víkendu, nebo někdy mají být úplně nějaký velký slevy na tom. To vypadalo jak nosorožec skoro. Majde, co ty na to? Jo nebo ne? Že mají být nějaký slevy v nějakým kině, už nevím, nebo v nějakým celkově, jakože takovým tom řetězci kin. A vůbec nevím už, v jakým to bylo, ale tak. A nějak jsem na to ještě nekoukal. Ale pousnu, okej, budu se těšit. A co do kina? No právě, taky mě to zajímalo. Já celku fajn, dojídal jsem chlebíčky ze včera. Chlebíčky, no tak to jo, s čím pak jste měli? Jsem měl teďko poslední chlebíčky, co jsem měl, tak byly... s domácí nějakou česnekovou pomazánkou a ještě s nějakou tou pálivou sírovou, nebo jak se to jmenuje, takovou tou do oranžova, jestli znáte, nebo určitě znáte, že to je taková ta klasická, výborná. Že nej, rozmyslíme, buď narychlá zbysile 8 nebo kráská zvíře. Jasně, no tak to zní hodně. Mimochodem nechápu, jak je možný, že už je to rychlá zbysile 8, já vím, že
že byla tuhle ta sedmička, nebo nevím, jestli to byla sedmička, jestli to nezaznamenal třeba jenom šestku, ale ono je to asi jedno. Ale že to nějak jakože jde docela rychle, teda ty díly. Jsme na těm, jak to máš? Ach jo, mrde, já se ti omlouvám, budiš vítán, jak pak se máš dneska, jak pak se ti vede, už tě snad si všimnu, uvidíme. Ale vítej, vítej mezi nás, jak pak ses měl dnes, jak pak ses vyspal, co pak jsi měl brát k jídlu, jak pak se ti celkově vedlo. Jestli už jsi mi to psal, tak se ti omluvuju a vítej, ahoj, ahoj. Tak jo, jdeme dále. Nevím, o čem je řeč, Máti mi tu něco povídala, takže co s nosorožcem? Nějak se mi tam špatně, hele, tam se taky hezká brána. Nějak se mi tam špatně načítali čanky a vypadalo to jako hlava nosorožce, ty hory tam. Asi jedně ze záznamu, kdyby ses na to mrkla, bylo to fakt jenom chvilka, byla to ani ne vteřina, řekl bych, než se to načetlo, ale bylo to hezký. Ale nevím, jakým způsobem tě tam na to navést, no, takže... Jedině pokud na to budeš koukat někdy po druhý nebo ze záznamu, takže by ses na to mrkla asi. Nebo případně tadyhle, že by si to nějak přetočila tam v těch záznamech přímo tady rovnou na Twitchi, ono to tam nějak taky jde. Jinak ti asi nějak moc neporadím. To je ani jedno vejce, prosím tebe, jak je to možný. Ani to jedno jo, to je docela škoda. Já super, nevím jak to vypadalo, určitě to vypadalo jako nosorožec. Jo, vypadalo. Jako hlava nosorožce, prostě takhle tam byl roh. Úplně jasný, úplně naprosto jasný. Kyně na Šmoulové zapomenutá vesnice. Je, tam jdou vlastně ty Šmoulové, to zní taky hodně. Akorát mně se moc nelíbí ta jejich animace, jak vypadají 3Dčkově, a nevím, mně se to celkově moc nepáčí. Byl bych asi radši pro klasický Šmouly, takový ty 2Dčkový, ty se mi prostě líbily víc. Nebo celkově jako všechny tyhle ty kreslené postavičky, že jo, to máte takový ten 3D SpongeBob, nebo co to bylo taky katastrofa, jak vypadal. Cinema City si směre, tuším za 80 korun. Bez té jejich kartičky, myslím, někdy o víkendu. No, já si taky myslím, že takhle nějak. Děkuju, Darlande, děkuju. Úha, co to bylo za láže, já se radši budem, jestli jdu vůbec správně. Dobrý, jdu. Vlastně, proč se vůbec dívám, jestli jdu správně, když je tam sakra ten měsíc. I on jeden. Teda i já jeden. I my jedni. Olala. Olala, bajde. 1,5 roku, děláš si ze mě legraci? 1,5 roku už se známe. Takhle ze streamu. To je naprosto otřesný. Naprosto otřesný, ale gratuluju k takovému výročí a vítej do klubu roku a půl známosti tady ze streamu. Asi bych řekl tak nějak. No ale gratuluju moc, každopádně je to naprosto strašné. Ale jsem si dal damage, to by bylo špatný. Nebyl bych úplně nadšený. A gratuluji tebe Zuzí k jednomu roku a pěti měsícům, skoro už taky tyjo, rok a půl. Toto letí. Taky se může stát, že nám nebude chtít vylezat z pelíšku, chápu. Takomu by se taky chtělo občas, že jo. A jestli bude nějak hnusně a takhle, tak by se mi taky moc nechtělo, no. Však uvidíte, jak bude venku, že jo, jak se bude chtít celkově, jaká bude nálada, takhle. Občas taky bych nejradši jenom takhle zůstal a jenom tak koukal doma pěkně na noťasu nebo tak. Takže chápu. Rok a půl to jsem nečekal, já popravdě úplně zapomněla, že jsem tu už přes rok. No vidíš, bajde, jak to utíká? To bude tím, že se na to teďko takhle nějak tak vyfláknu. Že jsem vás tady takhle nechával o samotě sami sobě si. A teďko úplně normálně nemám tohle. Teďko úplně normálně tadyhle nemám taky přehled o tom, kdo je tady jak dlouho a co. Vůbec nemám přehled o ničem zase. Teď jsem ani nevěděl, jak vás mám tady pozdravit, když jsem začal na tom. Když začala cesta. Úplně jsem dneska rošťácký. To jsem já. Viděl jsem krtečka ve 3D. Ne, to si děláš ze mě legraci. Krteček ve 3D musel být strašný. Jakože nechci říkat, ale... 3Dčkovýho krtečka, jako nevím. Neříkej mi, že tam byla i ta 3Dčková třeba myška a tyhle ty věci. Nebo tyhle ty zvířátka, protože to muselo vypadat naprosto otřesně. Ahoj, tobě Nagno, tak vítej. Ahoj. Činěné krtečka zničili krteka panda. Prosím tě, to vůbec nevím, jak to tam funguje.
To vůbec nevím, že něco takového vzniklo. Já teda ne, že bych to moc sledoval teďko v poslední době zrovna krtečka, ale tak jo. Tak jo. Katastrofa. Katastrofa vám všem. Už musím, tak se měj krásně. Dobrou noc přeju, Vítku, dobrou chuť, ať se jí daří a papa. Ahoj. A ať to jde pořádně. To je 3D. Jo takhle, že je to katastrofální ve 3Dčku, no, je to tak, já souhlasím, mě se taky moc nelíbí. Nebo neviděl jsem asi žádný film takhle předělaný do 3Dčka, co se těch animovaných týče, tak mi nepřišel žádný, který by byl fakt hezký. Většina z nich mi přišlo takových hodně pochybných a nevím, moc se mi nikdy nepáčili. Zase na druhou stranu, svoje diváky si to asi vždycky najde, že jo, nějaký takový ty děti to mají určitě rádi, takže. Myslím si, že stojí to asi za to nějakým způsobem natočit, ale pro mě je to už jenom škoda potom. Ahoj na mazlíčku, no budíš vítán, jak pak se máš dneska, jak pak se ti vede? No nebyl jsem tady tak dlouho, zkrátka jednoduše, protože jsem byl nemocnej. Měl jsem nějaký rošťák s krkem, napřed mě nějak bolelo v krku, pak jsem měl do toho rýmu úplně totální, takže bych vám tady jenom frkal. Pak mě zase chytl krk, potom co mě chytl krk, tak mě nějakou dobu jakože docela bolel a tak. A nebyla to žádná sláva, pak jsem do toho tady kašlal každých 5 minut, takže to bylo taky nádherný. No a když konečně jsem se takhle vykurýroval z tadyhletý jedný nemoci, nějaký všemožný všechno dohromady, tak jsem 2 dny byl zdravý. No a pak se mě to chytlo na novo, měl jsem nějaký zánět v krku, ani nevím co to bylo za blbost, nikde ani u doktorky mi nic k tomu neřekla, řekla mi, že je to asi nějaká viróza, že si mám cucat nějaký cucací nesmysly na krk. No, takže jsem se na ní vyprt, dával jsem si ty cucací, pak jsem si do toho dal nějaký dva paralény nebo něco takovýhleho a byl jsem v cajku relativně. To bylo minulý týden, takže dejme tomu, že 3 neděle jsem nějak tak byl relativně docela nemocen, no a bylo to pořád s krkem a vzhledem k tomu, že je to s krkem, že jo, tak ten stream není úplně nějak moc dobrý nápad, abych tady potom provozoval, že jo, protože by mě to bolelo, zkrátka, co vám mám povídat, bolelo mě i jíst, takže jsem nebyl úplně nadšený. No, takže jsem to vynechal radši a říkal jsem si, že až budu zase takhle pořádně zdrav, takže se za vám zastavím. A to je právě dnes. Takže tak. A voda. První velká voda dneska, jestli se napletu, nebo druhá, nejsem si jistý. Dobrou noc si tobě, Forže, krásně si vyspínkej, dobrou chuť, ať se ti daří a papa, ahoj. Doufám, že se krásně vyspinkáš a snad budu pozdravovat, pokud na to zapomenu, tak co naděláme, že jo, věci se stávají. Kopání těžko říct, mazlíčku, jestli budeme kopat, dneska určitě nebudeme už kopat, ne, možná že zítra, ale spíš bych viděl, že teďko budeme zapojovat nějaký redstoneový kravinky a že budeme takhle pořádně zapojovat mozkový tyhle ty závity, aby jsme to dali pořádně všechno dokupy, aby to vypadalo všechno tak, jak má a tak, aby to byla parádička, takže. Co se toho týče, tak nejspíš budeme teďko nějak tak dělat spíš takový nějaký zajímavější projekty než kopání a kopání necháme jenom tak na pozdější tyhle ty. Pak mrknu na záznam, jasné, Forže. Tak jo. A kefeína písnička už dáme, páni. Řekněte mi jednu věc, jak je možný, že ta cesta už zase dneska takhle utekla? Jak celkově mohl tenhle ten stream dnešní zase takhle utíct? Neříkám, sice dneska byl jenom kratoulinkej stream, nebo bude celkově, protože to bude, dejme tomu 4 hodinky, že by to byly dohromady, asi tak nějak, přibližně plus minus krát děleno, že by to tak mohlo jít. No a co se teda toho týče, tak bych řekl, že tím, jak to bude teda takhle kratonký, takže to asi i tak uteklo, ale celkově, že to uteklo i bez toho, abych tady počítal nějaký čas. Nevím, ale tak snad nám to nebude zas takhle rychle utíkat a snad to bude nějak tak pořádně. Snad budeme tady pořádně nějak tak se zvládat, aby jsme se tady vídali, nebo aspoň já bych se tady rád s váma vídal, takže uvidíme. Uvidíme. Mazlíčku, tobě děkuju za follow. Předpokládám, že už to tady někdy měl, vzhledem k tomu, že jsi tady už na mě mluvil jako na starýho známýho. Takže doufám, že se tady bude pořádně líbit i nadále. Ta písnička je to vlastně od toho Zieglera, já tuším, že je to Ride tadyhle, nejsem si jistý. Jakože jet.
Ne jet, ale jakože jezdit. Ale nejsem si jistý, myslím, že Kefa to bude vědět. Nebo případně někdo jiný, uvidíme. Po dlouhé době moje písnička, to teda Kefeo. Konečně, já jí za celou dobu neslyšel, co jsem tady nebyl. Potom se ty lidi snaží získat jen peníze, proto vytváří nový a nový. Co pak myslíš teď, Kamzíku? Prr, teďka nevím vůbec o čem byla zase řeč s tebou. Nevím to právě, nevíš. Já tuším, že je to Raid, ale nejsem si jistý. Forž by to určitě věděl, ale ten už šel spinkat, takže ten nám to poví třeba někdy jindy, nebo třeba do záznamu, takhle potom to napíše. Takže uvidíme. A nebo to třeba někdo ještě jiný bude vědět potom. Když takhle nějak potom zjistíme z toho, z TSK, aby to někdo mohl vědět. Jsem kocour, nečekané, že? No v skutku, Murkýsku. Nevím teda, kde se mi ta loďka teďka mohla rozbít, jakože to je docela pochybný. Nestěžuju si za stolik, bylo to docela blízko u břehu, ale stejně to není úplně ideální. Tak to vítej v tom případě, kocoure. V tom případě vítej a pověs nám něco pěkného, jak pak se dneska třeba směl, nebo jak pak se vyspal, co pak směl z dobrého kýdlu. Haha, nebo něco podobného. Já tady mezi ním si takhle udělám lodičku a půjdeme dále. Filmy a pohádky. Jo, takhle, jasně. No, tak. To jo. V tom případě souhlasím. A víte, naspět, Bajde. Ahoj, co pak si zbyla dobrého kýdlu sehnat? Doufám, že nějakou pořádnou dobrotu. Tak tadyhle to teda, jakože nerad bych tam sletěl, když mám takovýhle láže, ale vypadá jako zajímavá děura. Jak to, že když najedu na záznam, tak tam nejsou ty videa z kopání? Protože ty videa z kopání, nebo spíš takhle ty kopací části streamu, tak ty já nedávám jako záznam. Ty já neukládám, já ukládám pouze takhle ty cesty, protože ty jdou potom na YouTube. Kdežto kopací části streamu, tak ty prostě jen tak tam nechávám do té doby, než se smažou. Protože mi přijdou zbytečný, abych je tam nechával, tam není nic záživného. A stříhat se s tím tam nebo něco tam s tím vyvádět, to mi přijde takový zbytečný, takže ty tam nenechávám. Jinak zdá se mi, že už se to začíná lážovat, ten se čtyřblokový ten. Jak on se jmenuje? Sugarcane? Začíná se mi zdát, že to nějak začíná lážovat, takže možná, že budeme muset i resetit, až mě to překvapuje. Minule to nějak nebylo potřeba, tak uvidíme jak dneska. Vesmíre, je to ten Raid, díky. Není vůbec zač, rádo se stalo. Je taková hrozně hodná písnička, no. Tak vidíte, tak je to Raid, což je docela vtipný. Protože jedna z mých hodně oblíbených písniček od Lany, doufám, že znáte Lanu Del Rey, jedna z mých hodně oblíbených písniček je zrovna Raid od ní. Což je docela vtipný, že takhle dva Raidy od dvou autorů mám takhle rád. Ach jo, nějak se mi to tady začíná zasekávat, dáma páni, co s tím provedeme? Tadyhle to nevypadá ještě na takový ty seky, který by byly potřeba resetit, ale už to vypadá zajímavě. Jsem kocour, ale i jednorožec, ale víc kocour. Pak to dvojtečka O, Murkýsku. To dvojtečka O, tak doufám, že toho kocoura v sobě nenabodneš na svůj jednorožčí roh a nezačneš si ho třeba opejkat takhle na grilu, byla by to škoda. I když zase mohl by být dobrý. Směre, defragmentoval si někdy tenhle 30-gigový svět? A jistě, že ne, bylo by to možná potřeba, no. Nebo ne, možná, bylo by to určitě potřeba, ale tak to víš, no, kdo by se s tím takhle dělal, že jo. Pardon, paní, jsem si potřeboval odkašlat ještě. Jak vidíte, ještě to není pořád úplně ideální. Ale nedefragmentoval, no, jakože bude to tam docela naházený všude, možně po celém disku a všude, kdo ví, kde, ani nechci vědět, kde to bude všechno, no, ale no, tak to víš. Jednoho dne se k tomu třeba dostanu. Mám jogurt a rohlík, jakože ne jogurt s rohlíkem, to je dobře. Ale jakože jogurt a pak si dám někdy ten rohlík, jasně, Bajde. Dobře děláš, moc dobře. Tak se mi to líbí, jsi velice hodná.
Tak jo, hlejte, začíná se mi to nějak vážovat docela nepříjemně, takže já tady asi nejspíš nějak zastavím třeba tady. Zkusím to resetnout. Tady nemáme s tím žádný další váže, zvlášť v noci to by nebylo asi úplně nejlepší. A pojedeme. Pokud vím, tak se to myslím defragmentuje automaticky, teda aspoň tak to mám já. Fakt, prosím tebe. Tak to nevím, Darlande, jestli to je nějak automaticky tam už nastavený. Ale pokud to tak není, tak bude nejspíš, tak by se nejspíš vyplatilo, abych to někdy jednoho krásného dne udělal, no, ale v tuto chvíli hold tomu tak ještě není, no. Co, kotouři a unicorni jsou nej? No tak, já nevím, no, já mám třeba rád více rozvířátek, než jenom tyto dvě, ale tak jsou hodný. Jsou hodný, to rozhodně. Windeset automaticky defragmentoval akorát moje SSD by default. No hezký. Můj třeba Windows 10, nevím co dělal, protože nemám Windows 10. Mám osmičky, takže těžko říct, jestli ty to taky nějak takhle automaticky dělají. Je možný, že jo, fakt se v tom absolutně nevyznám, takže je možné, že ano. Vista se taky automaticky defragmentují. I Vista, tak v tom případě by to mohlo být i do těch osmiček, no. Jestli to tam nechali. Já vím, když jsem naposledy řekla, že mám jogurt s rohlíkem, tak se mi nějakou chvíli vysvětloval, že to určitě nemám, protože to je špatný. Jo, je to tak, Mejde, je to tak. Tak jsem rád, že si pamatuješ, že to nemáš, no. Jsem moc rád, že tomu tak je. Pokud budeš někdy defragmentovat, tak si na to vyhrať celý den. No, to rozhodně, protože to... Nám tady toho nemálo, co ti mám povídat. Já když jsem si tě našel na Twitchi, tak jsem ti napsal první zprávu, že ta zněla, musíš mít Minecraft, abys mohl kopat na Triton, jenomže jsem tam udělal chybu a ty jsi mi neodpověděl, tak prosím, odpověz mi teď. Jednoduchá záležitost, mazlíčku, musíš být členem Tritonu, aby si mohl hrát na Tritonu a být na Tritonu. Takže tak. A na to, aby si mohl být na Tritonu, tak ano, musíš mít originální Minecraft. Nebo takhle, na to, aby si mohl být členem Tritonu, tak musíš mít originální Minecraft. A i tebe jste to, taky vítej, ahoj. Vítej, jak pak se máš dneska? Doufám, že dobře a vítej mezi nás. Doufám, že se ti daří tak nějak tak dobře, že jsi měl něco dobrého papání, že se tady takhle pěkně usadíš na zbývajících 11 minut cesty, případně potom na chvilkové pocestí. A vítej tedy. A není zač, mazlíčku, a ani trochu. Spíš si na to vyhrať celou noc? No. Tak já spíš radši ten den, Jahu, že jo, protože já přes tu noc radši většinou budu hrát. A já spíš celý ten den, až budu spát. No, se v letě otevřený Fansgatey, měly by být Darlande. To mi nikdy vůbec nedošlo, Farlande, jakože lol. Máš geniální nick takhle na ty cesty. Takže měly by být někdy zase v polovině prázdnin. Uvidíme, jak to dohodneme, ale někdy by mít měli. A spíu toho miluju, jak to cvaká a chrklá při defragmentaci starýho HDDčka. Jeho. To věřím. Ne, že bych to někdy prováděl, jakož nějak v poslední době, ale docela by se to asi hodilo, no. Nevím, kdy se k tomu přemluvím, ale... Ale zkrátka tak. Jak se tak znám, tak se k tomu přemluvím až ve chvíli, kdy s tím zase budu mít nějaký problémy, takže... Takže asi nějaký ten pátek to ještě zabere. A teďko mi prosím vás, dáma a páni, vysvětlete jednu věc. Jak je možný,
že za celou dobu jsme nenarazili na jediný oceán. A teďko, ve chvíli, kdy už má být konec relativně nějak tak cesty, tak tady už narážíme na druhý oceán, tak abych zase musel stavět nějaký rošťácký ostrůvek. To nemám moc radost, doufám, že to nějak snad pojede, no. Uvidíme, jestli tady nějak to bude v pohodě nebo ne. Jestli budeme narážet na celý svět, na nějaký kontinent nebo ne. Já to nadhodil tak, že by to teoreticky mělo dost pomoct tomu zadrhávání světa. No těžko říct, je to dost dobře možný, žáhu. Je to dost dobře možný. Ale zase záleží, jestli to není spíš tím, že takhle načítám ten svět. Což vlastně, když ho načítám, že tak se tam taky vytváří ty srágory a musí se tam taky hledat všude možně. Ale nevím, jestli to úplně jakože by tak tolik nemohlo tomu pomoct, protože tohleto zadrhávání se mi stává často i na vyšších verzích, nejsem na single playeru, že jo, tak někde na multiáku už jenom kvůli tomu, že se mi vždycky nějak přeplní paměť a prostě to musím resetnout, no. Nevím, nevyznám se v tom absolutně, takže ani nevím, co jsem teďko řekl za věci, ale zkrátka je to nepříjemný. A Ademe.cz57, děkuji za follow, vítej do TKJK, ať se mi zámi líbí, doufám, že ještě někdy přijdeš, když followuješ a pověs nám něco pěkného. Ahoj, to by Nikit Bele, a nebo Nikit Bell, záleží. Ale vítejte mezi nás oba dva, tak povídejte i vy, jak pak se máme vede dneska, doufám, že dobře. Omlouvám se, že jsem teďko tady říkal spoustu nesmyslných slov za sebou, ale no zkrátka, tak to u mě chodí občas, když přemýšlím nad jinými věcmi, než které tady provádím. Ahoj tebe, Nolore, taky vítej. Ahoj. Taky už jsem tě 100 let neviděl, jak pak tebe se vede. Doufám, že taky nějak tak dobře. Takhle radši uhnu těm pánům skeletonům, nerad bych tady zase byl zastřelený. Myslím si, že už vím, mimochodem, proč ty skeletoni po vás střílej a proč se tak často netrefujou. Oni si myslí, že jsou Robini Hoodi. A že takhle máte na hlavě jabko. Když se podíváte, tak já tam mám třeba teďko klobouk, tak oni mi chtějí sestřelit určitě ten klobouk. A proto po mě vždycky tak střílej, nebo se snaží střílet. A proto střílej i tak často vedle, protože že jo, ten klobouk není zas tak velký, tak hold to občas minou. Prostě mi zdálo, že tam byl taky jeden skeletron. Dobře, tohle to nevypadá moc přívětivě, tahle ta společnost ničeho. Tak jo, pěkně do vodičky a jdeme dále. Však byl super, ale jen ta škola, no chápu. A tak snad to aspoň trošku utíkalo, snad aspoň drobátečko. Hola my friends, ahoj Farlande, budíš vítán ještě jednou. To je hodně žoviální. Tak se mi to líbí, že jsi to založil s ten účet. Ne, já nevím, prostě mě to přijde úplně naprosto nejgeniálnější takhle tenhle ten tvůj nick, že jo, jaký máš normálně. Který ti takhle sedí úplně k tomu Farlands, to je prostě žoviální, úplně to takhle prostě nemůže vyjít náhodně. Ach jo, půl srdíčka dole. To mám zase jednou radosti, dáma páni, to mám zase dvakrát radosti, možná i víc. Bylo málo času školat a tak ta střední člověka zabije. A tak nezabije, ale nějak ti to snad trochu aspoň posílí. Tak to jo, ale budíš vítán zase jednou. Ahoj. Ležím tady vedle našeho pejsánka Aidy, která mě zrovna teď olizuje. Takže pozdravuju. Prohání potrpky za úškem, jestli to má ráda. Ode mě. Jak ti můžu dát follow? No normálně, že klikneš na ten follow button. Celá jednoduché, je tam někde napsaný follow, nebo co já vím, nebo je tam nějaký takový srdíčko, nebo těžko říct, jak to tam funguje. A se v tom zase tak úplně neto, neorientíruju. Ale něco takového tam je. A i tobě, Karolko, budíš vítána, dneska bude kratoučký stream, dneska končíme někde chvíli po cestě. Nejspíš bych to viděl tak, že tady takhle na té cestě budu takhle do konce, což zní docela logicky, že jo, bylo by divný, kdybych cestu ukončil někde v půlce. Ale potom na pocestí nejspíš už nějak tak tady moc nebudu, budu tady asi jenom chviličku. Takže dneska jenom tak chvilkový. No Darlinda mám registrovanýho na MC, ale dobrý, dalo mi to. Mám registrovanýho na MC Origo a na další hromadě míst, nechce se mi to všude měnit směre. Ach jo, to je velký špatný. Ale tak co nadláme, aspoň ten
aspoň ten Nick je nějaký originální a není to úplně Farland, že jo. Dopošle nějaký kocoura, tak jsem to já. Dvojtečka O v tom případě. Budu s tím počítat, i když na to nejspíš zapomenu, Murkýsku. Jak se tak znám, tak zapomenu na takovouhle věc velmi, velmi rychle a brzy a nebudu vědět vůbec, o koho už se jednalo. A Nikit Bell, i tobě děkuji za follow. Též vítej tedy mezi nás, vítej do TKJK, doufám, že tady mi zámě bude pořádně líbit. A že se tady ještě někdy uvidíme, když followuješ. Takže vítej mezi nás a ahoj. Vítej, vítej. A věc mire, jak se daří panu Šíčovi. Člověče, Darlende, teďko nevím, jak se mu daří, nejspíš někde chrápe. A hádám, že někde asi u táty v posteli, nebo těžko říct, že někde možná dělá nějaký kopičiny, nebo nevím. Ale u mě tady není, ale daří se mu velmi dobře, jednak tak pěkně se prospinkává a tak a je spokojený určitě. Takže takový hodnej. Kápaj tobě, Farlende, i tobě. Já tady píšu a úplně jsem zapomněl, jestli si mě vůbec pamatuješ. Mazlíčku, člověče, pamatuju si tě, ale jenom tak polovičatě. Řekl bych, když jsem dneska přišel, tak jsem si myslel, že už jsem tě někdy viděl. Ale nevím vůbec o žádných těch, nevím vůbec nějaký podrobnosti o tobě nebo tak, nebo nějaký věcičky, o kterých jsme se bavili, nebo takovýhle ty. Takže myslím si, že už jsme se někdy tady viděli. Jsem o tom docela dost i přesvědčený, ale netuším. Netuším nic moc víc. A vítej tedy i ty, Farlende. Vítej též. Do toho. Do flow. Skupiny. No každopádně, ještě jedna věc mě napadá, dáma a páni. Víte vy vůbec o tom, že teďka už jsme na posledním dni této dnešní cesty? Že už za chviličku budeme tady normálně jít, chodit spát takhle do postýlky? Víte vy o tom? Mě to normálně teďko překvapilo. Jakože vím, že před chvilkou byla písnička Kefejna, ale stejně mi přijde, že to docela uteklo. Zdravím, ahoj i tebe Maty, ahoj tebe Zuziko, taky vítej, jak pak jste se měli dneska, jak pak jste se vyspali, co pak jste měli dneska dobré, jak páni nám pověste, a ahoj, vítejte. Tak, já jsem to řekl zase úplně downsky, no, ale tak to je přesně to, na co jste snad ode mě zvyklí. Pořádná díra. To už bude konec nějak rychle, ne? No to mi povídej, bajde. Uteklo to zase úplně neuvěřitelně. Jak se daří? Daří se naprosto parádně, děkuji za ptání. V kolik bude končit stream? Těžko říci, nejspíš bych to viděl tak nějak půl hodiny po cestě. S tím, že cesta bude končit v tu chvíli, kdy zapadne sluníčko teďko. Takže dejme tomu, že nějak tak kolem půl jedenáctý. Ahoj, půl roku jsem tu nebyl, když už bude přechozeno. Těžko říct, za dlouho, za hodně dlouho, za pár let. Teda spíš za několik let bych měl říct asi, než za pár let, protože ty léta budou asi utíkat docela dost nějak tak pomalu, takže bude jich určitě víc než dva ty roky, než tam dojdeme ještě, takže ještě se můžeš připravit na pořádnou dlouhou a namáhavou cestu. Ach jo, co jsem to zas proved, jak jsem to tam les? Jinak ti někdo napsal, že jsi zlej a já jsem napsal, že jsi hodnej. Prosím tebe, tak těžko říct, to jako občas nějací rošťáci tam napíšou, že jsem zlej nebo tak. No tak co nadíláme, že jo, nemůže být každý vždycky hodnej. Tak doufám, že se na letošní den otevřených Fansgateů dostanu. Minule jsem to nestihl, snad jo, Farlande, ano, prosím. Teď už tak budu říkat asi pořád, jak to tak vidím. Snad to, Darlande, uvidíme. Budu ti držet palečky. Já ani nevím ještě, kdy to bude, ještě to nemáme vůbec naplánovaný, takže až to někdy bude, tak určitě o tom budeš vědět, pokud budeme na streamu, ať už já nebo ty. Nějaký domácí mazlíčka, mám kocůrka a pejska. Kocůrek je Moureček a pejsek je Fanda, je to Yorkšírek. Baví ti to chození furt, tak kdyby mě nebavilo, tak to nerobím. Takže ano, samo sebou, že mě to baví. Říkuju, že jde tak nějak dobře, ne? A dneska k jídlu jsem toho moc neměl a ty, já jsem měl dneska knedlové přozelo a mazance a to bylo nějak tak asi taky všechno, no teda plus vajíčko, jedno. A bylo to super.
a bylo to super, moc jsem si pošmáknul, bylo to parádní, takže dneska super a život jde naprosto skvěle. Nestěžuju si. Ale jsme neklidně mi říkej Farland, aspoň nemusím měnit nick. Ne, tak já to nedělám schválně, že jo, to je prostě jenom tak to ono, jenom tak nechtěnej přeřek takhle, že když jsme na to nějak dneska narazili, takže že mi to nějak nutí do hlavy, ale nejspíš ti budu říkat normálně pořád Darlande. Půlu 11 je ideální čas, dneska musím jít spát brzo, pak jak to tak znám, tak kdyby byl stream nějaký dlouhý, tak bych určitě nešla spát brzo. To je dobře, bajte, tak v tom případě jsem rád, že je to naplánováno, tak to, že budeme končit dřív. Nelíze mě jsem celý oslintaný, ale tak teď je to hodný. Hodný mazlíčku. Ti pořádně pozdravuj. Celé směrem Minecraft jsem přestal hrát, ale furt sem rád chodím a budu sem rád chodit, protože se tady hrozně dobře odpočívá. To jsem moc rád, ač třeba ten Minecraft tolik nebaví už. Tak si myslím, že tady to není hlavně jenom o tom Minecraftu, že tady se stejně většinou jenom povídá. Já do toho dělám třeba do podkresu do nějaký rošťárny s redstonem nebo něco stavím. A to jsou takové věci, které stejně většinou sám ani nechápu, co tam dělám. Takže asi nemá moc cenu se tady bavit o tom, že bych tam dělal něco za stolik záživného, takže je to stejně spíš asi o tom povídání, popovídání si a tak. Takže jsem jedině rád, že ti to takhle. Že takhle tady třeba baví i přesto, že tě Minecraft nebaví. A já nevím, kudy se tam mám dostat. No tak to mi teda pověšte, dáma páni. Kudy tam jako mám jít? Ach ne, takhle přes koruny to půjde, to bude nejsnazší, paráda. Jaký je tvůj oblíbený film? Asi Inception bude na prvním místě pořád, řekl bych. Nesměrem, mě je v celku jedno, jak mi budeš říkat, hlavně abych poznal, že mluvíš na mě. To chápu, dále ne, to chápu. Tak to snad poznáš vždycky, pokud teda nebudu mluvit na tebe jako na Bajdu. Jú. Tak Jasmiříčko, měj se, doufám, že se brzo zase uslyšíme, tak ahoj. Měj se krásný Minecrafťáku, dobrou noc přeju, dobrou chuť, ať se ti daří a papa a ahoj ahoj. Dobrou noc a dobrou chuť. Jinak den otevřených branek bych se letos taky mohla účastnit, no paráda bajde, doufám, že to vyjde. Jestli ne, tak počkej ty jedna. Snad to vyjde. Jak říkám, ještě nevíme vůbec, kdy to bude nebo tak, takže snad to bude nějak v nějakým normálním čase nebo tak. A snad vám to vyjde, abyste se tam taky nějak tak dostavili, ale nevím, kdy to bude. Řekl bych, že zase někdy to dáme na víkend, někdy na polovinu prázdnin, tak snad budete v tu chvíli nějak přítomně doma. Jaká je tvá oblíbená písnička a kdyby to šlo, pustil bys námi? Člověče, oblíbená písnička bude pořád ještě asi nejoblíbenější, bude od Piano Guys, Five Beethoven Secrets, nebo jak se to jmenuje, tuším, že tak. S tím, že pustit vám ji klidně můžu někdy třeba, než půjdeme spát, ale budeš mi to asi muset připomenout, Nicky. Protože já na to zapomenu, jak se tak znám. Takže než půjdu spát, tak mi když tak řekněte, abych to tam pustil a já tam klidně nahodím. Už vím, proč mi to minule neoznámilo, nedal jsem ti follow. No, tak od toho jsou třeba docela užitečný ty followy, no. Nebo případně vám můžu nějak tak to hezký tato vrstva zaujímavé. Nebo ti můžu případně doporučit připojit se na Twitter. Tam to dávám vždycky takhle předem vědět, nějak tak půl hodinky minimálně. Tak abyste věděli, že bude za chvíli stream a případně tam vám to poví vždycky, že jo. Když to budete odebírat, nebo když tam budete případně na to jenom koukat, že jo, ani nemusíte tam mít follow, ani nemusíte mít založený Twitter. Abyste to viděli, stačí jenom to mít nějak třeba otevřený, nebo občas si tam mrknout a uvidíte to tam normálně napsaný. Tak. Ouha, dáma páni, tadyhle to si nejsem jistý, jestli úplně zvládnu vyparkurovat, já to asi spíš takhle nějak vyplavu a bude to lepší. Dobře, OK. Tak jo tedy, Nicky, budu s tím počítat. Teda nejspíš nebudu, protože na to zapomenu, ale mohl bych s tím počítat. Hmm.
Tak jo, snad jsem to vzal, tadyhle tu voděnku. A snad můžeme pokračovat ti. Máš rád Jimmyho Carreyho? Spíš Jima Carreyho, ne? A relativně nějak tak jo, jakože není to nějaký extra můj úplně ultra oblíbenec, ale no, tak mám ho rád. By the way, tamhle to zase vypadá trošku jako nosorožec, když ne tolik jako předtím tamto, ale vypadá to hodně. Jdu streamy často, záleží co myslíš často, určitě nebudu tak často jako bývaly, to znamená každý den. A každý den minimálně 6, 7, 8 hodin. To asi úplně nebude. Ale tak třikrát do týdne třeba, dvakrát, třikrát do týdne, s tím, že třeba nějak tak na těch 5 hodin bychom to tady snad mohli zvládat, uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Ahoj, tak se jdu na chvíli podívat, ale půjdu brzo spát, protože jsem byl dneska s tím kodem, tak jsem prochlad. Jasně, Patriku, to jo, to se pořádně vyspí. Mimochodem, tadyhle je naprosto úžasný výhled, tady bychom se měli vyspat. Co vy na to? Tadyhle se vyspíme. Podle mě je to hodný nápad, takže tak učinímeš. Takhle dámhle u té brány, no. Co víc si přát. Tak doufám, že se pořádně nějak dáš dokupy, Patriku, ať nejseš nemocnej a pořádně si vyspínkej. A ahoj, to by Michale Prokeši, vítej, jak pak ses měl dneska, doufám, že dobře. A budiš vítán, ještě nějakou chviličku tadyhle budeme na pocestí, takže doufám, že nám hned nezmizíš. No, a každopádně tedy, dámové a páni, já vám děkuji za to, že jste tadyhle pobyli na dnešní cestu, doufám, že vám tady dnešní cesta nějak tak líbila, ač jsme tady byli po takové době. Teďko v tuto chvíli jdeme ještě na chvilku na Triton, nějak tak ještě třeba i na Tesco, tam aspoň pozdravit a tak uvidíme. Každopádně tedy ještě nějakou chvilku tadyhle pobudu, protože ještě něco Honey říkal, že tam má nějakou rošťárnu, nějaký překvapení a tak. Takže na to se ještě budeme podívat. Každopádně děkuji vám všem za to, že jste tadyhle pobyli na dnešní cestě. Doufám, že se vám bude líbit i případně nějaká další, že někdy i dorazíte zase. Pokud jste na YouTube, takže dorazíte na Twitch a mějte se krásně, dobrou noc přeju, dobrou chuť, ať se vám daří a papa. Ahoj, ahoj.